Dneska tady budu dělat parkour. To je jen taky ledajaký parkour. Je to parkour speciál za jednoho odběratele. Konečně mám odběratele. Jo, je to fakt hustý. O tomhle jsem snil. No dobrý. Ale proč tady vlastně natáčím? Protože mám toho jednoho odběratele. Tady. Přímo tady. Tamhle. Jo, tam se bude natáčet. Tam je nějaký potůček. Takže jdeme na to. Jdeme na další. Kameramane, stoupni si na lávku, ať se dobře vidět. Co si dělám ty pičo? Ublajda tady má držáček na vyprošťování. Je máš uhnout. Kámo, ty jdeš jak invalida. Možná v té invalidě jednou skončím. To je jasný. Ale stojí mi to za to. Dělám to pro vás. Klidně pro vás skončím do invalidy. Jo. Dávejte lajky, jestli se vám to líbilo. Jestli se vám to nelíbilo, tak jděte hezky do hajzlu. Jo. A teď. Překvápko! Třetí parkour v jednom videi. Jo, přece jenom je to speciál. Tak, půjdeme na to, ne? Možná kvůli vám vážně skončím na invalidě. Ale dělám to pro vás. Dělám to pro lajky, dělám to pro odběratele a rozhodně to nedělám pro dislajky. Doufám, že na videu budu slyšet. Ty s podchytom. Mám boxerky, no. Au. To nejsou boxerky, ale obé pro komfort. Prosím tě, jsou to boxerky a kušuj. Jo, kušuj. To bude. Můj maskot. Meteorit. Jasně. Seznamte se s novým maskotem. S Rufusem. Ve speciálu jsme si představili novýho maskota. Rufus, náš maskot. Rufus chcípnul. Hezky si ho schovám. A teďka na ní spadne. Takže tohle je konec dnešního speciálu za jednoho odběratele. Dávejte lajky. Jestli dáte dislajky, tak jděte hezky do hajzlu. A uvidíme se u dalšího videa. Dělám to pro vás. Nazdar!